Dobrý večer, pracovní týden se nám přehoupl do druhé poloviny a navíc máme právě možnost zahrát si o pěkné peníze, pokud ovšem máte vsazeno. V dnešním Superjackpotu Sportky je totiž více než 95 milionů korun. Nad losováním, jako vždy, dohlíží státní dozor a notář. Tak hodně štěstí. A ve středu 5. března v prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. A to první se dozvíme za chvíli. A je to 29. Za ním následuje 37. 12. 33. 46. 41. A dodatkové číslo 17. Pokračujeme druhým tahem. A v něm po pečlivém promíchání míčků losujeme tato čísla. 27, 30, 31, 35, 37, 10 a dodatkové číslo 13. A naše losování zakončíme hrou šance. Jejím šťastným šestičíslím je 004201. Vidíme tabulku předpokládaných výher a máme výherce v druhém pořadí prvního i druhého tahu více než 600 000 korun. Gratulujeme. A super jackpot Sportky se nám vyšplhal na úžasných 100 milionů 500 000 korun. Hezký večer.